My name is Christian Schubert-Napton. I'm from Vancouver, Canada. I've been racing bikes for the best part of 10 years. Jmenuji se Karolína Makovská, jezdím na kole 2,5 roku a můj vztah k cyklistice je vášeň, je to láska, prostě byla to láska na první pohled nebo na první pojezd. When I first heard about the idea of a 3D printed saddle, I wasn't actually sure exactly how it was going to be or, you know, what the benefits are and everything, and after learning about it, it just completely makes sense to me. You know, everybody's shaped differently and everybody's got different needs, and to have the one that's custom made just for you, it makes perfect sense. Já jsem první rok neměla nafitovaný kolo a bolelo mě z toho záda, bolel mě zadek, bylo to hodně nepříjemný. A všichni mi říkali, hele, běž na fitting, prostě to ti hodně pomůže. Já jsem tak jako nad tím mávala rukou. Pak jsem na ten fitting šla, trval cca 2,5 hodiny a byla to neuvěřitelná změna. Vlastně nic jsme nedávali, jsme žádný nový komponenty, jenom jsme to nafitovali a byl to velký rozdíl. A od té doby se mi jezdilo daleko víc komfortněji a vlastně teď mám nový kolo a zase jsem šla na ten fitting. Takže určitě bez nafitovaného kola jako bych nejezdila, se přiznám, protože ten první rok, kdy jsem si myslela, že ten zadek bolí, že to je vlastně normální, tak to normální není a prostě zadek nebolí. Sedlo je jedním z kontaktních bodů. Nedá se říct, který z těch kontaktních bodů je víc nebo méně důležitý. Z mýho pohledu je tam a v podstatě důležitá nastavení a pozice všech tří kontaktních bodů v nějaký takový vzájemný, bych řekl, souhře. Každopádně u těch sedel se často setkáváme s takovýma těma takových intimníma problémama, a což bych řekl, že ten správný výběr toho produktu jako takového je hodně důležitý. U těch ostatních dvou bodů se dá říct, že často to řeší opravdu to samotné nastavení a pozice těch bodů, a kdežto u toho sedla bych řekl, že ten správný typ toho produktu je mnohem důležitější. So after initially trying out the saddle today for the first time, within the first few pedal strokes, I really settled into it nicely. I've had a lot of saddles in the past that really take a while to get used to, but you can really feel in the first couple of strokes and sitting in the saddle, it was really, you know, the saddle's yours and you know it's truly made for you. So in the Pro Peloton, riders are using customized, personalized equipment components, and it's not really filtered into the hobby cyclist and the average cyclist kind of market. And personally, I think that it should be available for everyone because it really does improve your whole overall experience on the bike. And it's, like I said, it's a game changer.